Vítejte na kanálu VNT. Jsme rádi, že jste si dnes našli čas a jste tady s námi. Pokud vás baví obsah, který spojuje fakta, otázky a otevřenou diskuzi, jste tu správně. Pojďme na to. Dnes se podíváme na příběh, který v sobě má všechno. Obrovské peníze, nejvyšší patra politiky, vlivné přátele a obvinění, která patří k těm nejzávažnějším. Kauza, která roky plnila titulní stránky médií po celém světě. Případ, kolem kterého dodnes kolují otázky, pochybnosti i emoce. Projdeme celý příběh od začátku do konce. Co stálo za jeho raketovým vzestupem? Proč přišel v roce 2008 trest, který spoustu lidí šokoval? Kdo mu pomáhal? A jaký rozsudek nakonec padl? A zazní i jména žen, které po letech našly odvahu promluvit. Tohle je příběh, který měl být jedním velkým soudem, ale odpovědi, na které svět čekal, nejspíš už nezazní. Co kdyby existoval člověk, který znal prezidenty, létal s miliardáři, vítali ho na univerzitách a přesto měl podle obžaloby roky budovat systém zneužívání nezletilých dívek? Jak je možné, že se o něm šeptalo celé roky a přesto zůstával na svobodě? Tohle je případ, který otřásl světem. Je to příběh Jeffreyho Epsteina. A není to jen kriminální případ, je to zrcadlo systému. Světa, kde se potkávají miliardy dolarů, politika, prestiž. A podle obžalob i utrpení nezletilých dívek. Měl peníze, měl kontakty, měl přístup tam, kam se běžný člověk nikdy nedostane. Jenže Jeffrey Epstein nezačínal jako typický miliardář. Nebyl to zakladatel technologické firmy ani dědic rodinného impéria. Ještě jako mladý muž pracoval jako učitel. Později se dostal do světa financí. A právě tam začíná část příběhu, která dodnes budí otázky. Bez klasického vzdělání v oboru se pohyboval mezi lidmi, kteří spravovali obrovské majetky. Tvrdil, že umí vydělávat peníze pro velmi bohaté klienty a zdá se, že mu skutečně věřili. Postupně si budoval image muže, který zná ty správné lidi a zároveň mu otevírali dveře další. Objevoval se na večírcích, na charitativních akcích, v akademickém prostředí. Fotil se s významnými osobnostmi, létal soukromými tryskáči. Pro mnohé byl fascinující, zároveň záhadou. Odkud přesně pocházely jeho peníze? Komu skutečně spravoval peníze? A jak se mu dařilo získávat důvěru těch nejvlivnějších? Jedno je jisté, jeho společenský vzestup byl rychlý. A čím výš stoupal, tím víc působil nedotknutelně. Na konci 90. let přichází další symbol jeho moci. Epstein kupuje soukromý ostrov v Karibiku, Little St. James. Luxusní, izolované místo, kam se létá soukromně a kam veřejnost nemá přístup. Pro někoho ráj, pro jiné místo, kde se měli stát oběťmi zneužívání. A právě v době, kdy si budoval reputaci ve světě elit, podle pozdějších výpovědí obětí měl v pozadí odehrávat úplně jiný příběh. Dívky, často velmi mladé, popisovaly, že byly oslovovány s nabídkou snadného výdělku. Některé mluvily o tom, že měly přivádět další. Postupně se prý vytvořil mechanismus, který fungoval roky. Podle jejich slov to málo kdy začínalo jako něco, co by vypadalo nebezpečně. Doporučení od známé, telefonní číslo, nabídka rychlých peněz za krátkou schůzku. Pak ale přicházely situace, na které nebyly připravené. Některé ženy později vypověděly, že se ocitly samy, v cizím prostředí, obklopené luxusem a lidmi s obrovským vlivem. A že v takové chvíli bylo těžké říct ne. Odmítnutí mohlo znamenat konec peněz, možná i ostudu, možná strach, že jim nikdo nebude věřit. A tak se podle svědectví vytvářel kruh, peníze za mlčení, pocit závazku, manipulace. Některé z obětí mluvili o tom, že si až mnohem později uvědomili, v jaké situaci vlastně byli. Že v tu chvíli viděli jen mocného muže s nekonečnými kontakty a sebe jako někoho, koho lze snadno umlčet. Jak bojovat proti někomu, kdo má armádu právníků a zná politiky? Právě tenhle pocit nerovnosti se v jejich výpovědích vrací znovu a znovu.
A přesto existovaly náznaky, varování, obavy. Jak mohl podobný systém přežívat roky téměř na očích veřejnosti? Kdo měl možnost zasáhnout? Rok 2008. První velká rána. A pro mnoho lidí také první obrovské zklamání. Epstein uzavírá dohodu s prokuraturou. Výsledkem je velmi mírný trest, který mu umožní vrátit se rychle do běžného života. Veřejnost se ptá, kde je spravedlnost? To je ukázka toho, jak funguje moc? Čas plyne. Epstein znovu navazuje společenské kontakty. Létá, cestuje, přijímá návštěvy. A pak přichází rok 2019. Okamžik, kdy to najednou vypadá, že se věci opravdu dávají do pohybu. Federální úřady Epsteina znovu zatýkají a obvinění z obchodování s nezletilými působí mnohem tvrději než kdy dřív. Tentokrát to vypadá na skutečný proces. Novináři zaplňují prostor před soudem, oběti mluví o naději. Veřejnost čeká, že konečně zazní to, na co se čekalo celé roky. Jména, kdo to věděl. Detaily fungování celého systému, kdo pomáhal. Zdá se, že odpovědi jsou blíž než kdy předtím. A pak přijde ráno, které všechno změní. Jeffrey Epstein je nalezen mrtvý ve své cele. Muž, který mohl u soudu mluvit, který mohl čelit otázkám a možná pojmenovat další aktéry, tu najednou není. Oficiální verze mluví o sebevraždě. Proces, který měl být historický, se rozpadá ještě dřív, než začne. Jenže místo uzavření příběhu přichází další vlna pochybností, šoku a nedůvěry. Jak je možné, že vězeň s tak důležitými informacemi nebyl pod přísnějším dohledem? Proč se objevují pochybení? A kolik odpovědí si odnesl sebou? Zásadní roli v případu hrála jeho dlouholetá spolupracovnice Ghislaine Maxwell, žena, která se po jeho boku pohybovala roky. Ve společnosti, na cestách, při setkáních s vlivnými lidmi. Pro mnohé byla součástí stejného světa luxusu a kontaktů. Podle soudu ale měla hrát mnohem temnější úlohu. Porota ji uznala vinou z toho, že pomáhala s náborem nezletilých dívek a podílela se na fungování systému, který oběti popisovali. V roce 2022 byla odsouzena k 20 letům vězení. Trest si odpykává ve federálním zařízení v USA. Po letech vyšetřování, po smrti hlavního obviněného, přichází alespoň jeden jasný verdikt. Pro některé z žen to byla alespoň nějaká úleva, že to, co říkali, mělo váhu. Potvrzení, že jejich hlas byl slyšet. 20 let je vysoký trest a přesto pro mnoho lidí představuje jen malý dílek obrovské skládačky. Protože hlavní postava příběhu, muž, který mohl čelit nejtvrdším otázkám, už před soud nikdy nepředstoupí. Ale otázka zůstává, co ti, kteří to prožili. Jsou tu výpovědi obětí. Ženy, které po letech promluvily o strachu, studu i o pocitu bezmoci. Některé se rozhodly vystoupit veřejně, jiné zůstávají v anonymitě. Mluví o traumatu. O pocitu, že proti penězům a vlivu neměli šanci. O letech, kdy jim nikdo nenaslouchal. Například Virginia Giuffre, která veřejně popsala, jak se jako velmi mladá dívka dostala do prostředí, kde podle ní fungoval systém zneužívání a tlak mlčet. Její svědectví obletělo svět a stalo se jedním z nejznámějších hlasů celé kauzy. Další z žen, Annie Farmer, vystoupila i před soudem. Mluvila o strachu, o pocitu izolace a o tom, jak těžké je postavit se lidem s obrovským vlivem. Je důležité říct jednu věc. Mnoho dalších dívek zůstává anonymních. Některé byly v době událostí nezletilé, jiné si jednoduše přejí chránit své soukromí. A právě proto jejich tváře nevidíme. Kolik podobných hlasů jsme neslyšeli. Tenhle případ pořád žije. Nejen v archivech, ale i mezi lidmi. Možná jednou přijdou další dokumenty, další svědectví. Možná odpovědi, které dnes ještě neznáme. Do té doby ale tenhle případ zůstává připomínkou toho, jak blízko k sobě mohou mít moc a bezmoc. Co myslíte vy?
Je možné, že pravda je už venku, jen ji neumíme složit dohromady. Nebo nám ta nejdůležitější část navždy unikla. Napište svůj pohled do komentářů. Děkuji, že jste se na dnešní rozbor dívali až do konce. Pokud vám podobný obsah dává smysl, podpořte video palcem nahoru. Pomůže to, aby se dostalo k dalším lidem. A pokud nechcete přijít o další příběhy, které budeme společně otevírat, nezapomeňte se přihlásit k odběru. Příště se podíváme na další kauzu, která vzbudila otázky po celém světě. A znovu se pokusíme oddělit fakta od ticha. Díky za váš čas. Uvidíme se u dalšího videa.